přejeme vám krásné úterní dopoledne. A podívejte se odkud. Přejeme vám krásné úterní dopoledne z lesa, protože les to je něco úžasného, té energie, té nádhery, těch ostružin, zřejmě i těch hub. Ale protože jedeme do práce, tak jsme se jenom zastavili a realizovali jsme náš konkrétní nápad. Pozvat vás na náš seminář, čtvrteční do Otradovic, formou videa a formou slov. To, co si přečtete, je sice prima, ale když nás vidíte takhle naživo, tak je to určitě pro vás lepší. Já vám tady představím Rudolfa, to je pan Rudolf Mende. Dobrý den přeji. A vedle mě stojí paní doktorka Daniela Frýdová, kterou vám tímto představuji. Tak, kdo mě ještě neznáte, tak se těšte, až mě poznáte. Protože, víte, když člověk chce pečovat o své zdraví duševní, tak musí mít odvahu. Když vás bolí záda, tak jdete na masáž. Zaplatíte si ji v pohodě. Když vás bolí duše, není to vidět. A co uděláte? Čekáte, až to přejde? Prdlajs přejde. Chce všechno ze sebe vyklopit. Třeba jít tady do toho krásného lesa, okolo kterého my jsme jeli a zastavili jsme se, protože nás napadlo, že vás chceme všechny pozdravit. A my vás zveme na seminář, který se koná teď ve čtvrtek. A proč byste se měli toho semináře zúčastnit? No proč myslíte? 80% zdraví je psychika. Když jdete na masáž, dobrovolně si ji zaplatíte. Když chcete investovat do svého duševního zdraví, tak se vám vůbec nedivím, že váháte. A váháte protože to neznáte. A všechno neznámé je samozřejmě pro vás zpočátku nebezpečné. Vy se vůbec nemusíte ničeho bát. A proč se nemusíte ničeho bát? Protože s námi si budete hrát. Život je totiž hra. Prostě si budete hrát, jak se učí malé děti stavět třeba kostičky. Učí se je tak, že si hrají a že je to baví. A nejdůležitější na tom na všem je, že s vámi nás to jednoznačně bavit bude. Samozřejmě kousek teorie je potřeba. Nejdřív se naučíte data a data, až budete znát, tak budete znát zase kousek sebe. A sebe poznávat, to je to nejkrásnější, co může být. Protože každý z nás je jedinečná, báječná a úžasná bytost. Originalita. Jednoznačně. A potom je život o energii. A podívejte se tady v tom krásném lese, co je energie. A té energie, co vám můžeme přidat a chceme přidat my dva, té je plná nůše.